tady chci ještě navázat na to, co říkala Tereza, to znamená, je tady v zákulisí, ve foaje, jak se říká, možnost zakoupit tuto knížku. Já nevím, kdo z vás už má zainvestováno v Bitcoinu. No tak tohle je knížka pro ty, kteří jako ještě pořád o tom Bitcoinu slýchají, ale neví, jako, jak se ho mají zařadit. Já jim moc doporučuji, nedělám to z nějakého PR, fakt si myslím, že ta knížka je dobrá, nedělal bych to. Dokonce jsem tady napsal k této knížce krátký, několika řádkový ohlas, pozitivní. Je to knížka Kamila Boušky, který je hybatelem české kryptoměnové komunity. Opravdu té knížce zasvětil rok, rok a půl svého života, udělal to s nadšením a je to vidět z té knížky. Takže určitě ji doporučuji, je propracovaná, takže se tam člověk dočte o Bitcoinu, ale nejen z toho hlediska, jak ho často představujeme na těchto konferencích, ale i v pozadí propojení s ekonomickou teorií, v čem je ta jeho převratnost. A není to jen o Bitcoinu, ale o kryptu obecně. Takže to doporučuji. Můžeme tam tu knihu také případným zájemcům podepsat. Takže to zároveň uvozuje to, co tady spolu si řekneme a určitě pokládejte otázky, protože se k ním dostaneme zhruba kolem 7, doufám, jak to budu stíhat. Tak jak už název předesílá, tak se budeme bavit o Bitcoinu pochopitelně, ale v kontextu toho dění aktuálního, to znamená toho, co se dělo zejména v březnu tohoto roku, kdy padaly ve Spojených státech banky, dokonce padala banka jedna velká ve Švýcarsku. A budu na tom demonstrovat, na tom, co se děje, že ten systém nekrytých peněz míří jaksi nezadržitelně do svého nějakého kataklizmatu, do své, řekněme, díry. A že to může být jedině dobře z hlediska investorů do Bitcoinu a krypta, některého krypta, protože si myslím, že řada kryptoměn jsou shitcoiny, jak už jsem tady říkal v té panelové diskuzi, takže k tomu se můžeme také dostat. Nicméně teď se pokusím říci, co vlastně mě vede k tomu, že i tato bankovní krize, která zastihla Spojené státy, je potvrzením toho, že Bitcoinu bude patřit budoucnost, anebo tedy měně, která bude jaksi neregulovaná, nebude v gesci žádné centrální banky ani vlády. A rozhodně to nejsou CBDC peníze, které jsou pravým opakem Bitcoinu, i když někdo se samozřejmě snaží to vydávat za to, že je to jako inspirováno Bitcoinem, tak určitě CBDC peníze nejsou žádným rozšířením krypta, ty jsou naopak utužením té centralizované moci vlád a centrálních bank nad našimi životy a to je něco, co rozhodně se naprosto diametrálně s etosem Bitcoinu rozchází. Co se v řetnu, není třeba určitě připomínat až tak dopodrobna, prostě klekla ve Spojených státech Silicon Valley Bank, což je banka, která je zaměřená, byla zaměřená na půjčování startupům, na financování startupů mladých technologických firm. Proč se tak stalo? Protože došlo k tomu, co tady nebylo 40 let, a to je, že se takzvaná výnosová křivka dluhopisů, v tomto případě konkrétně amerických vládních dluhopisů, dostala do stavu extrémní inverze. Tak, teď jsem řekl spoustu slov, která jsou taková abstraktní, takže já se pokusím říct tento příběh, protože on je podstatou toho problému a je zároveň podstatou toho, proč si myslím, že ten systém nekrytých fiat peněz prostě spěje k nějaké své prohře, k nějakému svému debaklu. Inverzní křivka výnosová je tehdy, když, a je to spíše nějaká výjimečná situace, protože
za normální situace je výnos neboli úrok na dluhopisech vyšší v případě těch dluhopisů dlouhodobých, to znamená třeba 10 nebo 20 letých. To je jako logické, protože za 10 až 20 let, když vy si půjčujete, nebo pardon, když si někdo půjčuje na ten dluhopis a vy mu teda půjčujete, vy si kupujete v tomto případě třeba dluhopis americké vlády nebo české vlády, to je úplně jedno. Tak když půjčujete té vládě na 10 nebo na 20 let, tak se vlastně zbavujete svých peněz a abyste byli kompenzováni, aby tedy bylo nějak ošetřeno vaše riziko, tak vám ta vláda pravidelně vyplácí úrok a nakonec vám vyplatí celou tu nominální část toho dluhopisu. To je samozřejmě princip. Na tom stojí vlastně celé státy, na tomto půjčování. Třeba na důchody si i česká vláda půjčuje tak, ne, že by všechny ty peníze měla, ona je nemá. Ona prostě jde třeba za mezinárodními investory, za nějakou bankou, ani nemusí ta banka být česká, může to být třeba americká banka nebo japonská banka. A ta vláda, česká, ministr financí Stanjura, uspořádá aukci, kde nabídne tolik a tolik dluhopisů. Můžeme si to představit jako nějaký papírek. Ono to dneska probíhá samozřejmě všechno elektronicky. No a ta banka si ten papírek koupí. Ten bamírek v našich myšlenkách se můžeme představit putuje do Japonska. A ta japonská banka, která tomu Stanjurovi takto půjčila, tak má na tom papírku napsáno, že teda mu půjčila třeba na 10 let a že mu půjčila, to jsou samozřejmě miliardy, tak řekněme 2 miliardy korun. A on tedy může, samozřejmě tam jsou ještě dluhopisy denominované v eurech, ale nebudem to komplikovat. A on, ten Stanjura, najednou má tedy ty peníze, se kterými může disponovat, ty 2 miliardy. A může třeba vyplatit důchody. Mezitím ale samozřejmě ta banka mu půjčila na těch 10 let, ona drží ve svém trezoru ten dluhopis a ten dluhopis ji opravňuje nejen k tomu, že ten Stanjura ji musí vrátit všechno, ty 2 miliardy, ale po dobu těch 10 let on ji samozřejmě splácí úrok. Každý měsíc třeba. Proto mu ta banka ostatně půjčila. Není to žádná charita a půjčila mu na nějaký úrok. Ten může být třeba v případě 10-leté dluhopisu třeba 5% ročně. Takže ona mu půjčila a on ji musí ročně, záleží v jakých splátkách, čtvrtletně, ročně, někdy měsíčně může, musí splácet ten úrok. Kdyby to nedělal, tak co se stane, Česká republika by vyhlásila platební neschopnost a zbankrotovala by, nebo by byla v bankrotu, což by byla katastrofa. Takže dokonce tyto platby těmto investorům, byť je to investor třeba z Japonska, tak mají dokonce přednost před výplatou důchodů, protože je větší pohromou pro ekonomiku té země, kdyby nevyplatila toho japonského investora, než kdyby nevyplatila toho důchodce. Protože ten japonský investor, kdyby nedostal peníze od toho Stanjury, tak řekne, dívejte, česká vláda nevyplácí, co má, a byl by to bankrot, byla by to platební neschopnost, což by dramaticky otřáslo rejtingem České republiky, zhoršil by se nám rating, ztratila by důvěru mezinárodních investorů a požadovali by dramaticky vyšší úroky. Už by to nebylo 5%, ale třeba 10, 15, 20% za to, že nám půjčí. A to jsou pak desítky miliard, co Česká republika platí na úrocích. To jsou obrovské sumy, které ročně na těch úrocích platíme. Takže to není nic, s čím bychom si měli zahrávat. Tak a teďka vlastně, když jsou to dluhopisy desetileté, tak mají nějaký úrok, 5%. No a když jsou to dluhopisy třeba jednoleté, když ten Stanjura přijde a řekne, tak já si od vás, třeba teď je to banka ve Spojených státech, tak já si od vás půjčím na jeden rok. No tak si takhle půjčí a ten úrok třeba je 2%. Proč je nižší? No protože za ten jeden rok
se velmi pravděpodobně přihodí daleko méně okolností, které by vedly k platební neschopnosti. Častě protože jeden rok je kratší doba než 10 let. Když se vzdáváte vlastně svých peněz na rok, tak vám stačí pravděpodobně menší úrok, než když se jich máte vzdávat na 10 let. A tahle zákonitost funguje v Česku, v Japonsku, ve Spojených státech. Proto standardní výnosová křivka dluhopisů je taková vlastně stoupající, nebo jak bych to nazval, prostě nejnižší úrok je na těch nejkratších splatnostech a nejvyšší úrok na těch splatnostech dlouhodobých, desetiletých, dvacetiletých, padesátiletých, třeba stoletých, může být i stoletý dluhopis. No, teď když dojde k té inverzi, jak název napovídá, tak inverze znamená nějaké převrácení. Takže ta výnosová křivka není rostoucí, ale je najednou třeba klesající. To znamená, že na těch kratších splatnostech, třeba na tom jednoletém dluhopisu, je vyšší úrok než na tom desetiletém. No jak je to možné, když jako se peněz zdáváte jenom na rok, půjčujete někomu na rok, chcete za to jako větší úrok, proč? No taková situace nastává, pokud v tom jednoletém horizontu čekáte nějaký ekonomický průšvih. Třeba očekáváte inflaci. Vůči níž bude muset centrální banka bojovat vysokými úrokovými sazbami. Vysokými úrokovými sazbami třeba 5%. Tak pro vás, aby to bylo výhodné za takové situace, protože ta úroková sazba 5% zvedá pak i úroky třeba běžně na běžných účtech. Víme, že když jde nahoru centrální banka se svými úroky, aby bojovala s inflací, tak pak vám stoupají třeba úroky na běžném účtu nebo na spořícím účtu. No takže i ty dluhopisy minimálně v tom krátkodobém období musí jít s těmi úroky nahoru. Proč? No protože aby té vládě vůbec někdo půjčil, tak ona musí být schopna zaplatit, ten Stanjura musí být schopen zaplatit větší úrok, než když si to někdo dá do banky na běžný účet. Protože je pořád bezpečnější pro řadu investorů si to uložit v té bance, než to půjčovat tomu Stanjurovi. Takže když jsou třeba na spořících účtech 5% úroky, tak on to musí přebít, tak dá 6%. No ale to se pak netýká těch, třeba těch desetiletých splatností, protože tam už ten investor počítá s tím, že ta inflace mezi tím zmizí v tom horizontu 10 let a zase ty centrální banky budou mít ty sazby úrokové nízké. Takže došlo k tomu v Americe už loni, že se dostala ta výnosová křivka na těch amerických vládních dluhopisech, to znamená na tom, co si půjčuje nikoli Stanjura, ale Biden a jeho administrativa, tak došlo k této inverzi. A dokonce ta inverze dosáhla extrému. To znamená, že ten úrok na těch krátkodobých, třeba jednoletých dluhopisech, byl o tolik vyšší než na těch desetiletých, jako se to přihodilo naposledy někdy v roce 1981. Takže za více než 40 let. To znamená mimořádná situace. Co to znamená pro banku, jako je Silicon Valley Bank? No nic moc dobrého, protože ona, ta banka, žila dlouho z toho, že jak si u ní ukládali peníze startupy. Už jsme si řekli, že to je banka z Kalifornie, která je orientovaná na to, aby tady poskytovala financování startupům. A ty startupy, když dosáhnou nějakého zisku třeba, tak si to u té banky uloží. No co ta banka s těmi penězi od těch startupů dělá? Ona je vloží do dluhopisů americké vlády. Ona v podstatě půjčí tomu Bidenovi, protože ten startup si to u ní uloží a ona samozřejmě část si musí nechat ve svých trezorech, ale podstatnou část toho, co si u ní ten startup uloží, ona půjčí tomu Bidenovi. Proč to půjčuje tomu Bidenovi na těch dluhopisech? No, protože tam dosáhne přece jenom nějakého úroku a je to pro ní lepší, než kdyby si ty peníze nechala u sebe v tom svém pomyslném trezoru. Takže ten Silicon Valley Bank nakoupila kvanta dluhopisů. Půjčovala už nejen Bidenovi, ale předtím Trumpovi, možná, že předtím ještě Obamovi. Takže měla takhle rozpůjčovány ty americké, nebo ty,
peníze a měla za to tedy ty papíry, které se jmenují americký vládní dluhopis, třeba s tou desetiletou nebo i delší splatností. Centrální banka americká vlastně dlouho vysílala signály, že to je super bezpečná investice. Že je super bezpečné z hlediska té banky, aby teda půjčovala Obamovi, Trumpovi, Bidenovi, protože nízká inflace a ty úrokové sazby zůstanou na těch dluhopisech nízko. Co znamená, když jsou úrokové sazby na dluhopisech nízko? Sice nízko, ale pořád je to lepší, než kdyby to měla v hotovosti v tom trezoru. No, znamená to, když jsou nízké ty úroky na dluhopisech, že je vysoká cena těchto dluhopisů. Protože na dluhopisech se vyvíjejí také opačně nebo inverzně. To z toho důvodu, že, když to řeknu intuitivně, máte vládu Zimbabwe a máte vládu Ameriky. Máte Bidena, Stanjuru, Česká republika je docela bezpečná země, máte Zimbabwe. Když chce prezident Zimbabwe, ani nevím teď, kdo to je, si půjčit na dluhopis, tak musí nabídnout těm investorům extrémně vysoký úrok. Protože Zimbabwe je země, která si prošla třeba v roce 2008 hyperinflací, kdy si tam bankovkami tapetovali záchody nebo tam používali doslova ty bankovky jako toaletní papír a zkrátka té měně a té ekonomice nikdo nedůvěřuje. Takže ten prezident Zimbabwe musí nabídnout obrovský úrok, aby mu vůbec někdo půjčil. Takže musí třeba nabídnout úrok 50% ročně, aby mu někdo půjčil. A zároveň to znamená, že o ty dluhopisy Zimbabwe není moc zájem, protože nikdo si je nechce pořizovat, takže ta cena je nízká. Naopak tomu Bidenovi, protože je to Amerika, že jo, velká ekonomika, silná ekonomika, chce půjčit kde kdo, takže jemu stačí, když nabídne třeba úrok, jak jsme si řekli, 5% nebo 2% a všichni si můžou utrhat ruce, aby té Americe půjčili. Je tedy velký zájem o ty dluhopisy, jejich cena je vysoká a přitom úrok nízký. Stejně tak německé dluhopisy. Další příklad dluhopisů, které jsou vysoce ceněné, mají vysokou cenu, ale mají nízký úrok. Znamená, pro tu vládu je to výhodné, protože ona si půjčuje za nízký úrok, protože o ty dluhopisy je velký zájem a je vysoká jejich cena. No, tak ta americká centrální banka tedy v těch letech, řekněme po roce 2010, říkala, podívejte, nízká inflace, vy v Silicon Valley Bank můžete investovat do těch dlouhodobých amerických dluhopisů 10 let a plus a jste úplně v pohodě. Jste vysmátý, jste happy. Budete z toho mít nějaký úrok, ale nemusíte se bát, že ta cena nějak jako klesne, protože my jsme bezpečná země a že by nastala nějaká inflace, to asi ne. To je důležité, protože dluhopisy klesají na ceně tehdy, když je vysoká inflace. Protože, jak už jsme si řekli na tom příkladu s těmi krátkodobými dluhopisy, když je vysoká inflace, tak jdou nahoru úrokové sazby. Protože to je to, jak centrální banka bojuje s tou inflací. Ona se snaží zdražit úvěry vysokými úroky, aby odradit lidi od toho, aby si půjčovali, aby do ekonomiky neproudily nové peníze, nové úvěry a aby se ta inflace zastavila. Takže když je vysoká inflace, tak jdou úroky nahoru. No ale jak už jsme si řekli, tak ty dluhopisy se vyvíjejí vždy tak, že když jdou úroky nahoru, tak cena klesá těch dluhopisů. Takže šly úroky nahoru z důvodu nám všech dobře známý, to znamená inflace, největší inflace ve Spojených státech za 40 let. A ty dluhopisy, do nichž investovala ta Silicon Valley Bank, tak poklesly na ceně, to poměrně dramaticky. To by ale ještě samo o sobě nevadilo. Ale stalo se také to, že když jde inflace nahoru, tak jak se je méně výhodné i třeba pro startupy, pro fondy rizikového kapitálu, které se zaměřují na to, že půjčují startupům, tak vlastně přestává být pro ně atraktivní těm startupům půjčovat.
Startupy jsou mladé firmy, které negenerují zisk, které potřebují nízkoinflační prostředí ke svému rozvoji, protože když tohle nízkoinflační prostředí nemají, tak to prostředí je vysokoinflační a oni vlastně čelí takové nepříznivé situaci, protože ty zisky své, jakožto startupy, budou generovat třeba za 10 let. Tak když ta inflace je vysoká, tak během těch 10 let ta inflace požere podstatnou část těch budoucích zisků těch startupů. Takže pro řadu firem, pro řadu fondů je lepší investovat do nějakého jiného podniku, který není startupem, který už ten zisk generuje teď a tady. Já nevím, do Coca-Coly nebo do JP Morgan, banky, která je, já nevím, 150 let stará ve Spojených státech. To jsou zavedené podniky, dlouhodobě generují zisk a ta budoucí inflace, totiž ten zisk, když investujete teď do této banky, nebude tak nahlodávat. Naopak startupy, ty ziskové, mohou být až za 10 let a ta inflace je ničí. Takže ta inflace se stala tak vysokou, že dokonce i pro fondy rizikového kapitálu ve Spojených státech, které se specializují na financování startupů, přestalo být jaksi rozumné do těch startupů ty peníze dávat. No, co ty startupy na to? Oni jim vyschly teda zdroj v podobě investic fondu rizikového kapitálu, neboli venture kapitálových fondů, a museli začít žít z těch svých úspor, které měli třeba v té Silicon Valley Bank. Takže šli do těchto úspor, vzali si to z té banky a takhle vlastně si to brali, aby měli na svůj další rozvoj, protože oni vlastně všechno cpou, protože jsou to rostoucí firmy, do svého dalšího rozvoje. Tak ta banka najednou zjistila, že jí odtéká příliš mnoho miliard dolarů a musela nějakým způsobem tu situaci začít řešit. Ale sešly se tady ty dvě okolnosti, to znamená, to, kde měla ty peníze uložené z těch startupů, tak to byly ty americké dluhopisy. Ale ty kvůli té samé inflaci, kvůli které najednou ty startupy byly jaksi neperspektivní investicí, tak ta samá inflace učinila ty dluhopisy, jak už jsme si řekli, daleko méně hodnotné, prostě propadla jejich cena dramaticky. Ta banka, Silicon Valley Bank, ovšem neměla jinou možnost, aby získala vůbec nějaké peníze pro ty další startupy, které si chtěly vybírat i své vklady, které u té banky měly, neměla žádnou jinou možnost, než zkrátka prodat ty dluhopisy pod cenou a inkasovat alespoň nějaké peníze. Jenže samozřejmě musela takovýto prodej, jakožto banka regulovaná a tak dále, jakožto obchodovaná na burze instituce, musela zveřejnit. Tak co si řekne asi takový akcionář, nebo co si řekne střadatel, který má v té bance peníze? A co se přesně stalo v březnu? No tak ta banka prodává ve velkém pod cenou ty dluhopisy. Co to znamená? I přes různé ty kekeci a že jsou v pohodě, že jsou kapitálově silní a tak dále, tak tohle je zcela jasný, nespochybnitelný signál, že prostě ta banka ty peníze nemá. Nebo nemá jich dostatek, protože jinak by přece nemusela ty dluhopisy prodávat pod tou cenou, jinak by jako si počkala, až inflace zase bude nižší a až zase ta jejich cena naroste. Ona je prodávala pod tou cenou a to byl výstražný signál, že je něco krajně v nepořádku, protože prostě musela udělat tenhle nouzový pohotovostní krok, aby vůbec měla na peníze pro ty vkladatele. No a to, co činí jakoukoliv banku bankou, je důvěra klientů, důvěra akcionářů, dá se říct. No a tu v mžiku ta Silicon Valley Bank ztratila, protože oni si řekli vkladatelé, no tak tahle banka, když musí dělat tyhle ty jako pohotovostní nouzové kroky, tak je na tom fakt špatně. Tak já hned zítra, nebo možná nejlépe ještě dneska, já prostě do té banky půjdu a vyberu si všechny své vklady. Protože co když na mě už nezbyde? Když už teďka
musí nouzově získávat kapitál, aby vůbec měla na pokrytí těch vkladů. Takže tohle se semlelo během několika hodin. Dnes už ta doba je jiná než dřív, možná z 90. let, možná ještě z krize roku 2007-2008 si pamatujeme z médií ty fronty před tou bankou, takzvaný run na banky, kdy spousta teda střadatelů jde do té banky pro média. Je to super podívaná, protože lidi jsou nervózní, stojí v té frontě před tou bankou. Teď jsou tam různé šarvátky, lidi nadávají. Teď tam může přijet ta televize a dělá se mi rozhořčenými důchodci ty rozhovory, jak ta banka prostě padá a jak jako všechno v háji. Tak dneska bohužel, nebo bohu dík, jak se to veme, prostě ty rany na banku už neprobíhají tímto způsobem. Ne samozřejmě v éře online bankovnictví všechno proběhne tak, že si někdo dostane na portál té banky a převede si zkrátka několika kliknutími ty své peníze do banky jiné. Což se přesně dělo i Silicon Valley Bank, takže ten run na tuto banku proběhl velice v tichosti, bez nějakého mediálního šrumu, ale zároveň velice rychle. Daleko rychleji, než to šlo dřív, protože dnes už ty lidi nemuseli nikam fyzicky před tu banku tam se prát, čekat, až otevře. To všechno šlo velice rychle. Takže vlastně během jediného dne, nebo během pár hodin, ta banka začala úplně kolabovat. Během jednoho dne, tuším, že to bylo 8., 9., 3., teď nevím, spadla hodnota jejich akcí o 60%, protože samozřejmě to samé, co si řekli střadatelé, že ta banka je v háji, tak to si řekli i ti akcionáři této banky, kteří ji tedy nesvěřovali v té vklady, ale kteří si kupovali možnost tedy podílu na jejím zisku. Takže zjistili, no tak ale když on nebude mít ty střadatelé, tak jako nebude mít ani ten zisk. A když nebude mít zisk, tak jsou ty akcie bezcenné. Tak já si musím rychle zbavit, než to napadne všechny ostatní. Takže se zbavili i těch akcí. A ta banka ztratila během jediného dne tři věci, bez kterých banka nemůže se nikdy obejít. Důvěru, to za prvé, pak ztratila střadatele, jejich podstatnou až kritickou část a ztratila své akcionáře. Takže tohle se přihodili Silicon Valley Bank a teď hrozila panika. Ta panika se přelila do Švýcarska, tedy bankovní velmoci, kdo by to čekal, kde psychologická vlna, protože se říkalo po pádu Silicon Valley Bank, tak kdo je další na řadě. Trhy mají tendenci, když se něco takového přihodí, hledat slabé kusy. Credit Suisse, banka založená roku 1856, druhá největší švýcarská banka, byla dlouho takovým slabým kusem, ale vlastně ne až tak slabým, aby jí to dodělalo. A to se přesně stalo letos v březnu, kdy jí to dodělalo, kdy zkrátka ti investoři si řekli, aha, tak teď se šíří po Silicon Valley Bank krachu, prostě taková divná nálada, akcionáři se zbavují preventivně akcijních bank a teď se zbavují hlavně těch, které jsou slabé, ty slabé kusy. Credit Suisse, slabý kus, v podstatě od roku 2007 jí akcie neustále klesaly. Ta banka si prošla řadou skandálů, řadou ztrát. Vedení této banky se na sebe vzájemně nasazovalo špiony, měli tam bankéře nějakého neskušeného, který hrál si své vlastní kasino akciové z penězi nějakého gruzínského miliardáře. Ta banka financovala pochybné režimy, pochybné lidi ze středoazijských republik, nějaké africké korupční režimy a tak dále. To všechno se slévalo a zkrátka ten pád Silicon Valley Bank byl poslední kapkou, kdy ta Credit Suisse ztratila také to, co dělá banku bankou, a to je důvěra. Takže i ta banka Credit Suisse na to dojela. Během v podstatě jediného víkendu padla, respektive tedy byla nuceně a nouzově převzata pod taktovkou švýcarské centrální banky a švýcarské vlády jejím rivalem bankou UBS. Takže vidíte to, během krátké doby dvě banky padly, z nich jedna teda dokonce založená roku 1856. Málo kdo by to čekal. Podstata toho problému, vracíme se na začátek, inverze dluhopisů.
Ta je důležitá i z toho důvodu, že když dochází k této inverzi, tak vlastně dochází k tomu, že krátkodobé dluhopisy, třeba ty jednoleté, jak už jsme si řekli, mají ten vysoký úrok. Co dělali američtí střadatelé, co dělali klienti Silicon Valley Bank tedy v tomto prostředí? No oni si řekli, tak ta Silicon Valley Bank musí mi nabídnout větší úrok, protože co udělám? Dám si ty peníze do těch amerických krátkodobých dluhopisů. Takže ten důvod, proč docházelo k odlivu těch vkladů v tom prvopočátku z této banky, byl nejen ten, že ty startupy neměly peníze od toho fondu, od těch fondů rizikového kapitálu kvůli inflaci, ale kvůli tomu, že kvůli té samé inflaci vlastně na těch krátkodobých dluhopisech byl vysoký úrok z důvodu té inverze na té výnosové křivce. Takže si ten normální Joe ve Spojených státech řekl, proč já bych to měl mít na úrok 1% v Silicon Valley Bank, když můžu si ty peníze vyndat a dát to do jednoletého dluhopisu americké vlády, půjčit na jeden rok tomu Joe Bidenovi skrze nějaký fond, skrze možná je to o trošinku větší riziko půjčit tomu Bidenovi, ale 4% versus 1 já to z té banky vyndám a dám to tomu Bidenovi. Takže došlo i z tohohle důvodu k odlivu vkladů ze Silicon Valley Bank. Podstata problému je nám tedy známá, je to inverze té výnosové křivky, ale na toto prostředí zadělal americký Fed, americká centrální banka, která přece dlouhodobě slibovala, naznačovala, signalizovala i té Silicon Valley Bank, že investice do těch amerických dlouhodobých dluhopisů je bezpečná. Že ona tam může převádět ty peníze, protože přece žádná inflace nehrozí. Vždyť ještě v roce 2021 ty centrální banky, Evropská centrální banka, Americká centrální banka říkali, ta inflace to je jenom krátkodobé vzepětí, to souvisí s tím, jak odeznívá pandemie. Takže to se samospraví. My ani nebudeme muset jít z úroky nahoru. Kdyby to byla pravda, tak samozřejmě by nedošlo k takovéto extrémní inverzi. A ta Silicon Valley Bank by dnes dále existovala, protože by nedošlo k tomu, že ty dluhopisy, do kterých dávala ty peníze, ztratí tak dramaticky na ceně, ani k tomu, že tak výrazně vzrostou úroky na těch krátkodobých amerických dluhopisech. Jenže to byla ta chyba. To byla fatální chyba americké centrální banky, která si chlácholila a vysílala neustále signál, že žádná inflace nenastane, pokud ano, tak přechodná, že problémem jsou spíše deflační tlaky. Přitom na tu inflaci zadělala sama tato centrální banka. Tato inflace je z velké části dílem centrálních bank. Samozřejmě říkají, že válka na Ukrajině, drahé energie, odeznívání pandemie, ale podhoubí pro tuto krizi vytvářely centrální banky v prostředí nekrytých peněz vlastně od té minulé krize, od roku 2008. V roce 2008 zahájili praxi takzvaného kvantitativního uvolňování, neboli lidově řečeno tištění peněz, kdy vlastně vháněli do mezibankovního systému biliony dolarů, aby usnadňovali úvěrování a aby vlastně nakopli inflaci. Bylo to prostředí, kdy naopak bylo cílem zvýšit inflaci, ale s tou inflací je to jako s kečupem. Kečupová teorie inflace, o které já jsem slýchal dlouho předtím, než ta inflace skutečně narazila, dokonce jsem to někde i říkal, ale není to prosím vás moje teorie, to mi kdysi vyprávěl nějaký slovutný ekonom, že jo, tak když do té tuby od kečupu bušíte, chcete si na ty špagety, nebo na co, někdo mě myslím poučoval, že se kečup na špagety nedává, ale to je jedno. Prostě my jsme ve školní jídelně měli kečup na špagetách. Takže tam prostě bušíte, že jo, do té tuby a furt to neteče. Furt ten kečup nechce na ty špagety. A pak tam uhodíte jednou naposled a najednou ten kečup vám vyteče na ty špagety celý. Nebo ne celý, ale půlka té tuby. Takže najednou to
kečupu je tam tak moc, že ty špagety vlastně vám ani nechutnají. A to přesně je ta inflace. Vy tak dlouho se snažíte s tou inflaci, tu inflaci zvýšit. To byla léta 2012 až 2020, 2021, kdy centrální banky tiskly ty peníze a ta inflace furt nikde. No a pak přišla pandemie, to byl ten trigger, ten spouštěč, jako to byl ten poslední úder, ale najednou ta inflace je všude moc. Jako když se vám rozleje ten kečup na ty špagety. No a to je ta situace, kde jsme právě nyní. Takže my jsme v té situaci, kdy centrální banky prostě tak dlouho bušily té tuby, až teď tady je té inflace strašně moc. Vytvořili podhoubí pro to, co tu máme, a vytvořili ho prostřednictvím prostředí nekrytých peněz. To, proč mohou tohle dělat ty banky centrální, je právě to, že mohou v podstatě vytvářet nekryté peníze, peníze z ničeho. Dneska vznikají peníze v centrálních bankách jednoduše opravdu tak, že se ťukne do klávesnice, vytvoří se třeba 10 miliard. Těchto 10 miliard putuje do mezibankovního systému. Jak? No, ta centrální banka, třeba Česká národní banka, nebo Evropská centrální banka, nebo americký Fed, nakoupí od těch bank nějaká aktiva, třeba vládní dluhopisy. Takže třeba komerční banka, nebo Česká spořitelna, nebo Raiffka, tak prodají té centrální bance své dluhopisy, ta jim za to dá ty nové vyťukané peníze, bezpracně vyťukané, čistě tedy operací za počítačem. No a ty banky najednou mají tyto prostředky, mají je ve formě rezerv, které si pak mohou ukládat zase u té centrální banky za ten vysoký úrok, což je nyní 7% v případě České republiky. Čím více mají takto těch peněz vyťukaných, tím snazší je pro ně úvěrovat, třeba dávat hypotéky, nebo spotřebitelské úvěry, nebo podnikové úvěry. Takže ta banka, tím, že ťuká do klávesnice svého počítače, ta centrální banka, nepouští ty peníze přímo mezi nás běžné smrtelníky, no je pouští mezi ty banky. To je mezibankovní systém. Do toho my, jakožto běžní smrtelníci, nemáme přístup do tohoto systému, ale čím více je tam peněz, těch vyčištěných, té likvidity, jak se říká, tím máme nižší ceny úvěrů třeba na hypotékách. Hypotéka, když vám ji banka udá, tak jsou to nově vytvořené peníze. Ta banka nemá nikde ty peníze v šuplíku. Ona tím, že vám hypotéku přiklepne, tak tím vytvoří třeba, já nevím, 5 milionů nových korun. A vytvoří je za čím nižší úrok, čím více té likvidity je v tom mezibankovním systému, čím více tam teda vyťukala ta centrální banka z toho svého počítače. Je to systém nekrytých peněz, který ovšem naráží na své limity. A pád Silicon Valley Bank, ta inflační vlna, to, že to Fed, americká centrální banka, neodhadla, to ukazuje, že ten systém není pod kontrolou těch centrálních bank a že naráží na svůj limit a že je vlastně dlouhodobě neudržitelný. To z toho důvodu, že zkrátka bude vždy docházet k určité mezalianci mezi centrální bankou a politiky. Konec konců centrální banka je politický orgán. Ona sice se tváří, že ne, že nezávislá, ale kdo v Česku nominuje a jmenuje bankovní radu? Prezident. Možná to bude i Senát za nedlouho. Kdo konec konců financuje centrální banku? Ano, ona sama, ale to privilegium, že jenom ona sama tiskne ty peníze, to je obrovské privilegium, tak to jí zajišťuje stát. Ta banka centrální udílí licenci k tomu, aby třeba mohly ty banky komerční, jako je Raiffka, Unicredit, Česká spořitelna, aby mohly vytvářet peníze. Ty banky, tyto banky, které mají tu bankovní licenci mají od centrální banky, tedy rovněž od státu. Jinak by ty peníze nemohly vytvářet. Co je banka? Banka je normální akciová společnost, která však disponuje obrovsky drahoceným privilegiem
vytvářet peníze. Protože vy, když si tu hypotéku vemete, tak to jsou nově vytvořené koruny, těch 5 milionů. Banky jsou ty, kteří vytváří peníze. Drtivou většinu, já ne, 90% v dnešní ekonomice vytváří nikoli Česká národní banka, ale Česká spořitelná, Raiffeisen, Unicredit a další tyto banky, což jsou tedy akciovky obdařené tou bankovní licencí. Tu jen tak nedostanete, to je obrovský náročný proces, v podstatě pro běžného smrtelníka neuskutečnitelný, nedosažitelný. Ale vy, jakmile máte tuto bankovní licenci v kapse, tak jste najednou v tom mezibankovním systému, do něhož ti ostatní smrtelníci přístup nemají, do něho máte přístup pouze vy, jakožto ta banka. No a pak vytváříte peníze. Vytváříte peníze ve formě úvěrů, takže my dnes máme, já nevím kolik, 90% třeba korun jsou peníze vytvořené ve formě úvěrů. Centrální banka, jediné peníze, které vytváří centrální banka a které jdou mezi nás běžné smrtelníky, jsou mince a koruny. Mince, bankovky, koruny, takže fyzické mince a fyzické bankovky. Žádné jiné peníze, které máme, nejsou od centrální banky. Všechny ty další peníze, které máme v elektronické podobě, v mobilu, na své platební kartě, v hodinkách, to jsou peníze těch bank, jako je Spořská, Raiffeisen, Unicredit. To nejsou peníze z ČNB. Rozdíl může být, až tady budou CBDC peníze, to budou peníze přímo od centrální banky, které navíc budeme mít v elektronické podobě jako běžní smrtelníci. Ale tam ještě nejsme, takže všechny elektronické peníze, které máme, jsou právě od těchto bank, které jsem jmenoval, které je tedy vytváří ve formě jakési úvěrové kreace. Tak a už se chýlíme ke konci, že ano, takže musím to nějak... Politici budou vždy tlačit na centrální banky. Už jsme to viděli v uplynulých 10 letech. Politici chtějí nízké úrokové sazby. Centrální banky jim budou plnit to přání. Politici se budou dále zadlužovat. Dále se budou ťukat, vyťukávat ty miliardy nekrytých peněz. To je neúprosnost politického cyklu. Bude docházet dalšímu a dalšímu zadlužování. A v jednom dni nastane ten okamžik, kdy si uvědomí hráči na světových trzích, že toho dluhu v té Americe, v Evropě, v celém světě je prostě moc. Ten dluh, že těch nekrytých peněz už se vytvořilo tolik skrze tu zhoubnou symbiózu politiků a centrálních bankéřů, kterou jsem se tady snažil popsat, že v podstatě ten systém už je neudržitelný, že ten já připodobňuji to k tomu Broukovyho Vniválovi, který si válí tu kuličku, to je jakoby ten dluh. A v jednu chvíli nastane ten okamžik, kdy už ta kulička bude tak obrovská, že ten Hovnivál zjistí, že už ji neutáhne. On naopak zjistí, že ta kulička, když si představíme, že tu jiný tahá do nějakého kopce, že už ji ani neudrží. Že ta kulička ho prostě zavalí. On zemře pod tím, co si vyválel. A to bude ten den D toho systému, který je založený na krytí. A ono to tam spěje. Silicon Valley Bank pád je jedním z mnoha příznaků toho, že to tam spěje. Ale já nevím, kdy se tak stane, ale ta dynamika, to prostě, když se nad tím zamýšlím, tak je neúprostná, protože politici jednak tomu nerozumí a jednak vždy budou vítězi v demokraciích. Možná, kdyby fungovala nějaká osvícená autokracie, že to bude jiné, ale to už je na jinou debatu. Pokud budou demokracie standardního typu, budou vždy voleni politici, kteří budou zkoušet limity toho zadlužení. Budou to zkoušet, jakkoliv budou vždycky říkat před volbama, my osekáme to zadlužení. Vidíme to i teďka v České republice. Slib hlavní, osekáme, dáme veřejné finance do pořádku, bav. Dluh je největší v historii, nárůst dluhu největší v historii. Jo, možná se to nějaké vládě i třeba podaří to osekat. Ale přijde vláda další, když se to podaří teďka v Česku, té naší vládě, tak tím naštve tolik lidí, že stejně přijde pak, já nevím, Babiš nebo někdo další a začne zase rozhazovat. A tohle se děje v každé zemi.
A je to možné tím, že zatím ty centrální banky stlačují tím vyťukáváním těch peněz na klávesnicích ty úroky, že je tudíž levné pro ty vlády si půjčovat, že pokud se to zadrhává a už jim nechtějí dluhopisové trhy půjčovat, tak do děje vstoupí centrální banky a začnou ty dluhopisy kupovat oni a pumpovat ty peníze toho mezibankovního systému. Zatím tenhle ten systém funguje, ale on nemůže fungovat do nekonečna. To je ten jeho zásadní problém, že je neudržitelný. My nevíme, kdy krachne a kdy ta kulička toho brouka zavalí, ale my prostě víme, že to nastane. Až to nastane, tak v takovém případě je dobré být připravený. To znamená rozhodně nemít nekryté peníze, protože ty mohou z noci na noc nebo ze dne na den přijít o všechnu svoji hodnotu, všechnu svou kupní sílu. Takže je třeba v takovém dní D být zainvestovaný v něčem hmatatelném, třeba ve zlatu nebo v nemovitostech, a samozřejmě být připravený na to, že se totálně změní ten finanční systém. A já sázím osobně na to, že kryptoměny a Bitcoin zejména jsou nyní nejblíže k tomu, co by mohlo být v tom novém finančním systému tou alternativou. A to z toho důvodu, že lidstvo pozná, že se ten den D nachýlí, že vlastně to jsou ty centrální banky a ty vlády, které dovedly tu situaci tam, kde je. Bude to spojeno se sociálními otřesy a tak dále, nechci zabíhat do detailů, nechci strašit moc, ale zkrátka bude jasné, že je třeba mít nový systém, systém, kde ty peníze jsou kryté, kde je třeba věřit něčemu nemanipulovatelnému, něčemu, co nelze manipulovat tak, jako mohou ty peníze manipulovat centrální banky tím, že je ťukají s privilegiem, který je jim dán vládami. Tahle symbioza zhoubná prostě vede do situace, která nakonec skončí tím, že ta kulička toho hovní vála zavalí. Já bohužel nevím, kdy se tak stane, ale to, že se tak stane, je prostě ložené. Není logicky jiná možnost. Tak proto si myslím, že je dobré být zainvestovaný v Bitcoinu a obecně být na tuto situaci připravený. Tak a já už vidím, že musím končit, tak ještě čas je na otázky, máme čas na otázky. CBDC ohrožením pro Bitcoin, myslím si, že ne, ale samozřejmě CBDC jsou další snahou tady ten zoubný systém, jak si udržet déle v chodu. To znamená válet tu kuličku ještě o něco déle, to proto, že s těmi CBDC penězi budou moci centrální banky dělat ještě větší kejkle než nyní. CBDC peníze znamenají, že budeme mít peníze elektronické přímo od centrálních bank. Velmi pravděpodobně ty centrální banky řeknou, tak vy už máte peníze od nás elektronicky, vy už nepotřebujete hotovost, takže hotovost stahujeme a budou říkat, je to pohodlnější, když to máte všechno v té elektronické podobě, to, není to tak nehygienické a tak dále. No ale co to znamená? Pak když nastane nějaká třeba deflační krize, jako jsme ji tady měli v uplynulých 10 letech, kdy se snažili ty centrální banky startovat inflaci, tak oni řeknou, tak my potřebujeme stimulovat ekonomiku, takže my tady nasadíme úrok minus 50%, třeba nebo minus 40%. To si zatím netroufli při řešení té aktuální nedávné deflační krize. Mimochodem, deflace není zdaleka taková pohroma, jaký ty centrální banky líčí, to je samozřejmě určitá zase její vypočítavost, aby, ale není na to čas, takže já nebudu do toho zabředat. Každopádně, když budou mít ty CBDC peníze, tak nám nasadí ten úrok minus 20%, nebo minus 50%. Co to znamená? Že ze svých úspor, z našich úspor, nám zmizí za rok polovina. Vysvětlí se to tak, že je třeba stimulovat ekonomiku. Teďka to dělat nemůžou, protože teď, kdyby nasadili takový úrok, tak si všichni ty své peníze z té banky vybereme a dáme si je doma do matrace nebo do trezoru, protože pořád lepší je mít ten nulový úrok, což máme na té hotovosti, než mít minus 50, což budeme mít, když budou všechny ty peníze centrálních bank CBDC peníze. Já nevidím jedinou výhodu těch CBDC peněz. Já vůbec nevím, proč se o tom vede debata,
pro mě ten stávající systém jakési kombinace hotovosti a těch elektronických peněz, kdy je tam tržní element v tom, že ty elektronické peníze vytváří čistě pro nás, ty peníze vytváří ty komerční banky s malým K, to znamená ta spořka z ČSOB, Unicredit, nevidím důvod, proč vytvářet CBDC peníze. A je řečeno, ho vidím, protože jestliže budou ty centrální banky mít tuto možnost, tak oni budou tu kuličku, jak onen hovníval, moci valit déle. Protože když přijde nějaká krize, která je ohrožuje, tak oni nám seberou ty úspory prostřednictvím CBDC a tím pádem zase budou moci udržet ten stávající systém o to déle v chodu. Rozhodně CBDC peníze nejsou nic. Ta otázka byla, jestli ohrožuje Bitcoin. Já si nemyslím, že kdo se nad tím zamyslí, tak čím více budou prosazovat CBDC peníze, tak je to jenom další důvod být o to více zainvestovaný v Bitcoinu, že to bude další impuls pro to, aby ten Bitcoin rostl, protože pak ta kulička, čím se bude valit déle, bude o to větší a tedy až pak už nebude moci být válena dál, tak vyvolá o to větší pohromu a je pak o to lepší být zainvestovaný v Bitcoinu. Bude CBDC fungovat přes blockchain? Tak to se omlouvám. To nevím. Blockchain je pro mě přeceňovaná věc. Ale já si myslím, že se to obejde bez blockchainu, že spíše centrální banky se budou snažit využít toho, budou říkat, ostatně říká šéfka Evropské centrální banky Christine Lagardová, že vlastně to CBDC, že se inspiruje Bitcoinem. To vůbec nemůže být pravda, protože CBDC přece je úplný opak Bitcoinu. To je tuhá centralizace, protože ty peníze CBDC, to není jenom o tom, že nám dají jako úrok, který nás v podstatě zdaní z 50%, nám bere, vezme úspory, ale oni budou moci dělat to, že vydají ty peníze a řeknou, vy ty peníze můžete použít pouze na něco. Třeba řeknou, vy už jste letěli letos do Egypta, vy už máte moc velkou uhlíkovou stopu, takže ty peníze, které máte od nás, tady ty CBDC peníze, za to vy už si nekoupíte žádný další let, protože byste měli moc velkou uhlíkovou stopu za celý rok. Takže vy budete jakoby v područí těch centrálních bank, které budou regulovat váš život. Budou říkat, máte velkou uhlíkovou stopu, tak vy už nemůžete použít naše CBDC peníze na další let, ne do Egypta, ale třeba na Maledivy. Takže vy už na ty Maledivy nepoletíte, nebo budete muset čekat do dalšího roku, než zase dostanete nějaké nové CBDC peníze pro další rok platné třeba a budete moci tam letět. Nebo budou třeba jenom určité produkty, nějaké zelené s nízkou uhlíkovou stopou, které se za ně budou moci kupovat a jinak si to zkrátka nekoupíte. Prostě je to centralizace, kdy ten stát, centrální banka budou moci řídit vaše spotřební chování do takového detailu, že si to dnes ani neumíme představit. A to mě jako někomu, kdo si váží svobody, tak se nelíbí, nechci to a proto prostě pro mě ta hotovost, Bitcoin, krypto představují únik před touto hrozbou, což je další z důvodů, proč si myslím, že je dobré být zainvestovaný. Tak, jak se nachystat na případný pád, restart, fiat systému, ve kterých likvidních aktivech, to jsem tady už myslím řekl, všechno hmatatelné, ale i ty nemovitosti vám může a bude se tak dít, prostě ten stát zatížit obrovskou daní, nemovitost má tu nevýhodu, že si ji prostě nikam neodvezete, je to nemovitost, věc, se kterou nelze hýbat, takže to je její krajní nevýhoda, ale nemovitosti považuji za základ investičního portfolia každého, zlato, ale zlato také může dojít k tomu, čemu ve 30. letech ve Spojených státech, že budete to zlato muset povinně odevzdat autoritě, jinak to bude trestný čin, to se stát může. Takže ten Bitcoin nebo takové decentralizované krypto, které vyloženě si můžete přenášet pomocí seedových slov ve své hlavě, tak, ale zase závislé samozřejmě na tom, aby fungoval internet, aby fungovala elektřina. Takže i to má své omezení, takže proto kombinace zlato,
nemovitosti, Bitcoin je podle mě to nejlepší, nic víc se prostě vymyslet nedá. Žádná úplně absolutní, stoprocentní ochrana není, ale je dobré to mít v těch věcech, které jsem zmiňoval. Může vyplatí se v této době investovat do tepelného čerpadla a solárních panelů. Tak to je asi docela od toho tématu. Ceny energií půjdou dolů a to dramaticky, řekl bych. Takže nevím, jestli bych teď zvažoval tepelné čerpadlo. Solární panely asi se vyplatí, no. Zvlášť dotace. S dotacemi, ale zase nenabádám k dotacím, jsem kritikem dotací, ale na té mikroúrovni asi ano. Je v této chvíli rozumné brát si hypotéku? Ne, půjdou dolů ty úroky, takže v tuto chvíli bych si hypotéku nebral, ale sledoval bych tu situaci. Může být výhodné to, že jako když by šly nahoru ceny nemovitostí, tak si vzít tu hypotéku teďka, vzít si ji i s tím vědomím, že je to na vysoký úrok a nemusí to být nutně ani nějaká krátká fixace, protože čím kratší fixace, tím ještě vyšší úrok a zkusit zariskovat, vzít si třeba na pětiletou fixaci a až půjdou ty úroky dolů, třeba za 2 roky, tak to řešit tak, že prostě refinancuju jiné banky, to znamená, že jakoby půjdu za daleko nižší úrok třeba od komerční banky ke spořce. Ale tam hrozí a ty banky proto si na to budou dávat stále většího majzla, že zkrátka budou velké pokuty, velké penále za to předčasné splacení, protože vy, když budete chtít refinancovat, přijít k té jiné bance, tak ona vám, ta stávající banka, může napařit velkou pokutu za to, že od ní odcházíte, byť byste splatil jakoby ten svůj dluh dříve, ale ten dluh samozřejmě už budou ty peníze od té další banky, ke které přecházíte, a ta banka stávající se tomu bude chtít vyhnout, takže vám může napařit velkou pokutu. Ale je to možné žalovat, jo? Takže je to možnost, sledoval bych tu situaci, tu legislativu kolem toho, je to možnost, jak už nyní vlastně jít do hypotéky a jak se vlastně dostat k relativně levné hypotéce, protože s nějakou delší fixací, třeba 5 letou, a pak až budou sazby dolů přejít k jiné bance. Může bankovní krize předznamenat, zatím jako ty centrální banky mají obrovskou munici. To, co jsem tady vylíčil, to jsou samozřejmě náznaky toho, že ten systém spěje k nějakému svému nezvratitelnému konci. Ale že bych sázel na hyperinflaci ve Spojených státech nějak jako v dohledné době, to ne. Tak a to je asi konec. Tak jo, děkuji za pozornost a ještě jednou teda, kdo chce proniknout do kouzel Bitcoinu i v tom kontextu ekonomické teorie, doporučuji tuto knížku, budeme ji, kdo bude mít zájem, pokud někdo, podepisovat. Děkuji za pozornost, těšilo mě a přeji hezký večer.